Vítá vás LP Mike u druhé mapy Slendermana The Arrival. No si jdeme na to. Plinky mám. No tak ještě abych se nebral. To sem. Počoříme. Ach jo, je v prdeli. Já si to štrkuju. Ty máš. Já to risknu. Já jdu pryč. Chci si zesrat. To seru, ale tam vlezu prostě, však se poseru. Nevím tak do tebe uklízet. Co, seš tady, žide? Ty čuráku, já ti říkám se na to. Co jsi chtěl říct? Ať se na to vysereš rovnou. Tam není, jdi tam. Tady by měl být. Ne, tam ne. Tam jsem teďka byl. Ale nemyslím tam. Ale já jo. Tady není, tady jsou ty hajzly. Tady bude. Papír? Není. No tady za těma bednama třeba. Není. Ať už tam Slenderman. Tady není těžší. Tak do žubu. A nelekej mě. To není potom hra. Ale jo. Ale já se u toho nebavím. Bolí mě ruka. Lidišky. Rybišky, otvírám akvárium. Že by tam potom žít? Nalevo je debile, jdeš k němu. Nejdu. Já tam nechci. Čelej. V pohodě. Papír. Můj utíkat, tak mě nech. Dámy a páni, a jsme v prdeli. Sorry man. Ty vole. Já se tomu papíru mám asi dostat, ty čuráku. Nemáš tu bílou kebuli. Ty vole. To je rozněžit. Já se vám otočím už. Ten už nám neuvidí. Ty vole, uctívané Ferrari. Tam se nebojíš. Ne! Ty vole. Teďka počuluji tím papírem, ty. To nejde. Jde, jenom tam naběhni. Zase no a druhý. 4. Bumí pět. Nebyla. Ne. Čuráku. To jsou nerušky. Plesk. Aha, to byl strom, já myslel, že to je on.
Tam byl? Asi jo. Asi za stromem, si myslíš, že ho nevidím. Čuráku. On se mě nebojí. Teď co vidím? Prdele, tam jsem byl, tam nejdu. Tady by mohl být, už. Asi papír, tam nejdu. Asi do toho domu. Tam jsem byl. On nepřemístil vlastně. Ty vole. Dámy a páni, asi jsem se posral. Sorry no. Ty vole. A on je tady. Ty buzerante. Tam bude velký. Jo. Ne. 5. Jo 6. Ty vole. Takže prdele. Zapí se mi ruka. Ty vole. Nemůžeš mi to dát ven na zeď. Jsem na tebe. Je tam, ale asi si jich půjde. Že tam bude, abys tam nešel. Buzerante. No tak lidi, tohle bude pro dnešního Slendermana všechno, loučím se s vámi a u dalšího videa. Nazdar.